Vyšetřování policejního týmu? No co je? Přijede generální inspekce a budou s tebou chtít mluvit. Petře, pistoli a odznak. Tak a teď se modleme, protože za tohle můžou lítat výhazovi. Naruší zákeřný vrah. Smrt nastala před 10 až 20 dny. Jaký je jeho motiv? 3 dny tam ta ženská umírala a nějaký další chlap. Tak možná umírá v jiný skříně. Odznak Vysočina. Úterý ve 20:20 na Nově a už teď na Vojo. To byl takový zlom, že se zjistil, že to není otrava. Názory odborníků. Úraz elektrickým proudem je krajně nepravděpodobný. Vedou do slepé uličky. Medicína není exaktní věda. Tam není každý případ stejný. To je prostě válka znalců. Pokud se ten pachatel nepřizná, tak to vlastně ani přímý důkaz být nemůže. Exkluzivní dokumentární série Kauza Kramný. Nový díl už teď, pouze na Vojo. Vždy něco nového. Nazdar chlapi! Vítejte v Babovřeskách. Kde jinde by měl náš národní hokejový tým trénovat, než v Babovřeskách? Volala nějaká ženská z ministerstva financí, že sem jede kontrola. No tak to je konec. Hlavně klejstrejdo, nech to na nás. Na tatínka jede kontrola z ministerstva, viď? Kam zašantročil ty prachy z Bruselu. Musíme něco vymyslet. Koláčky s Mariánkou. Stačí 3-4? Prosím, pane prezidente. Ano, děkuji vám. Děkuji. Babovřesky 2. V pátek ve 20:20 na Nově. Co jde? Není rozkošný hrachový lusk? Hrachový lus? Myslím tím děsivý lusk, co žere lidi. Tak to jo, to už je lepší. Svět podle Jima. Každý den po 17. hodině na Nova Fun. Dnes večer. Babovřesky 2 na Nově. Policajt ze Sámošky na Nova Cinema. Teorie velkého třesku na Nova Fun. Mistři renovací na Nova Action. Mateřská láska na Nova Lady. A to je vražda napsala na Nova Gold.